Vejba. Sypni čuráků do prdele, to škube ten zmrt, ty vole. Teraz by som nerad, keby do mňa Ty išiel vole, Ruhery, to čurák. vyškubnu kreten. Máš ho, Kipo? Je dobře. Piču zvychcanej, vole. Co ten vidrák drží, to je humus, ty vole. Jde dolů, vole, jak pomazánka, vole. Vidra? To nemáš šanci to tady ustát, vidrák, ty vole. Ale nějaký mák tady. Plochu na port. Mrky, jo. Ty vole, mrobí, vole, 8